Ahoj, já jsem Maki a vítám dneska se u dalšího Robloxu s Vendou. Čus. A dneska tady máme po mega dlouhý době. To teda. Free the facility. U Maki na kanále. A já si teďko nalívám juice, lidi. Jo, jenom mě překecával, jedeme si tak v autě a Venda. Nenatočíme to Free the facility a tak jo. Ne, jo, jsem ráda. Teďka jsme tady koukali, nebo já jsem koukala teďka na hru, co se dohrávala. A musím říct, teďka nevím, která tam holčina byla, myslím, že ta Vanes mega dobře obchcala toho Beasta. Ne, ta Maria, tady ta Maria. Ta byla, myslím, že Beast, tady to, co je vedle mě. No jasný, a tohleta, nebo... Já nevím. No to jo, ale já chci tu holku, co nebyla Beast, víš? Je takhle. A mega tu holku obchcala jako fakt brutálně, vám to říkat nebudu ani Vendovi, protože by to pak udělal on. Cože? Co kdyby, že jo? No, jako já to chápu, no. A jinak lidi, kdybyste si všimli, že hrabu třeba tady jako do strany, jo? Mám tady popcorn a mám strašný nutkání do něj šáhnout a dát si popcorn do pusy. Jo, já jsem taky dělal popcorn. Jo, jo, a mám starý skin, protože jsem tak trochu, nebo Venda vytvářel nové tričko a mám starý skin. Jo. A reset nešel dát, takže mám starý skin. A to nevadí přece. Nevadí, ale tak není to prostě už ono, že jo? No, chápu. Tady už je prostě stará Maki. Stará Maki. Ale furt dobrá Maki. A když to tak vezmeš, je to stará Maki, co hraje Free the Facility, jako. Starou hru, to je fakt. Jo. To je fakt. Jinak máme první počítač. Já super, jaďko jeden dělám. Aha. Jinak lidi, pokud byste chtěli další Free the Facility, dejte tam ty lajky a Maki to natočí, že jo? No, to ještě uvidíme. Jo, takže prostě víc lajků, tím víc bude Free the Facility, chápeme se. Sakra, ona jde za mnou. Jo, já ji slyším. Když ona, trošku jako nechápu, ona stojí jenom ve dveřích a nic nedělá. Jo? Jo. Možná potřeba. Otevřela dveře a čumí na mě. To je trošku jako takový děsivý, teda aby jo? Dobře, tak ona odešla. Můžeš mi to vysvětlit? Tak možná teď, buď počkej, rád. Teďko... Zas, ne, už mě nahání, okej. Okay. Jo, aha, víš proč? Protože je to Češka. Aha. A myslím, že ona, že fakt tato, to, o to, no prostě s tím Beastem, chápete mě. Teďka koukat nebudu, protože se musím soustředit na klávesu E. Chápu, no nicméně my to tady teďko děláme v tom stylu, že... Ona to zkazila. Ona skákala na místě a já jsem skákal s ní. To je škoda, že to nemám natočený. Co? Hele, vážně, my jsme jako ťukali do toho počítače a nic. Já jsem teď udělal jeden. Jo? No ona jde za náma. Já jsem to už asi dá, no. Já už hledám další, děťko. Pohodě jsem v bazénu. V bazénu. Maki plave. Maki plave, no. Já bych strašně chtěla dodělat ten počítač, ale jdu na jiný. Já ho asi půjdu dodělat, já vám půjdu pomoct. Jo, mám další. Já vám půjdu pomoct, protože... Tak aspoň ho rozdělám, že jo? Další, chápeme se. Takže pohoda. A tady dokonce i exit. Jo, jo, je to fakt, okolo něj jsme šli. Nevadí. Proč mi přijde, že ten počítač nějaký divnej? Ten váš, co jste, protože já tady na něj klikám. A nic, viď? No. No, mě to tam taky pak po druhý, když jsem k němu šla, právě jak jsme to zkazili, tak už tam taky nešlo. Nějaký hacknutej, ne? No. Očividně možná, ale trošku jinak, než by měl být, že jo, no chápeme se. Tak já to budu dělat tím s tím, že budu u něj a budu to Ečko tam jako nechám. A buď se to teda udělá nebo ne, viď? No, ale typu, že se spíš neudělá vůbec nic, protože se nedělá nic. Tak aha, no. Beast to left. Hej, zrovna jsme šli na tak dobrou výhru. Nevadím. Nevadí, ale tak jako dobrý. Nevadí, nevadí, nevadí a my si počkáme na další hru. Oh, je tam bílá. Oh, tu máme nejradši. Bílou orchidej. Ne. Ok, my si teda počkáme na další hru. Začíná nám další hra a já dožvejkám ten popcorn, co mám v puse. Má furt žvejká popcorn. No sorry, ono to je fakt dobrý. Po dlouhý době, chápeme se. Po dlouhý době. A doufám, že nebudu Beast. Dobrý. Já jsem si myslel, že já budu Beast, ale dobrý, nejsem. Možná tím líp. Mám počítač. A mám nějakou rychlou myš a nelíbí se mi to. Dobrý, už je to lepší. Maki a její rychlá myš. Maki a její rychlá myš.
Radši si nechávám... Ona je zase ta Vanessa. Jaj, tak to bych nechtěla. To teda. Takže je dost možný, že to opět lívne. Holka, co to lívne? Protože nechce být beast. Očividně. Tak je znova beast. A je znova beast, jako celkem pech. Ale třeba teďka už to nelívne. Doufej. Doufáme. Ale my tady ve dvou teďko bereme počítač. Takže... Jo, někdo ho tam tak zkazil. To vím, no. Jo, to je dobře. To jsem nebyl já, neboj. Škoda. Jo, škoda. Co? No co? Já už jsem za polovinou. Dobře. Já jim. Mária byla chytlá. Jo, to byla ta... Ha. Ha. Podej někdo zachránit? Ha. Podej někdo zachránit? Ne. Moc se mi taky nechce. Když ona je vedle nás, tak počkej, já jsem ne taky kousek, já půjdu k tomu počítači. On to dodělá, já už ji beru. Dobře, tak já půjdu k tomu počítači, mám počítač. Kurňa, ona mi flákla. No, ty jsi fakt jeli to. Ne. Kde byl ten počítač? Třeba najdu úplně jiný, že jo? Počkej, ne, ona mi vám tam dává. Má ti pomoc. A nezachrání ti někdo jiný? Jo, ne. Chytla ho. Aha. Musíš přijít, Maki. Musíš přijít a zachránit mě svojí ručkou. Ještě vidím. A vždyť... No. Pojď. A jdem. Já šla za tebou, co? Já nevím. Jo, myslím si, že jo. Asi jo. Si dávej pozor. Dobrý, v pohodě. Jak tam vzadu v té počítačové místnosti je další počítač. Bylo mi to jasný. Takže klidně... Prej, Mendo. Sakra. Máte za mnou, Maki. Ty vogo, tak se nenech zabít. Dobrý. Teda fláknout, chápeme se. Já už jsem doufám, zavřel. Že jste mě pochopili. Já jsem jí zavřel dveře. Dobře. Já hledám počítač. Počítač. Možná jestli není tam nahoře. No, ale mám počítač. Je tady jeden nahoře, tak já ho jdu dělat. Dobře. Děláme počítač a počítač. Tak ne. Spíš počítače. Počítač, ne? No co? Ok, lidi, dejte like pro náš zpěv. Ano. Zpěv. Počítače, počítače. Já jsem čekala, že se přidáš. Radši ne, já se bojím trošku. Ne? Dobře, škoda. Tak třeba příště. Jo. Nebo taky ne, že jo? No, nebo taky ne. Spíš ne. Už zase ta Marie. Dlabem na ní. Ach, boha. Ale ty děláš počítač vlastně. Jo. Tak... Počítač. Já si myslím, že my jsme mohli oba dva teďko dodělat ten počítač a mohli bychom utéct. Dobroš. Protože já už mám, už jsem ve 3/4. Já už taky. A doufám, že se tady beast neobjeví. A Maki na furt zpívá. A Venda se připojí. Ne. Ježíši. Právě to mám. A já to teď taky mám. A skáču dolů. Já jsem u dveří. Zavřela jsem jí přímo. Já měla hned vedle sebe. Můžu zdrhat, nebo? Jo, běž. Já jdu takže... k ním, já jsem teďko byl u těch jedných dveří, ty jsou zavřený. A teď jdu za těma tvýma. Tak já čekám. Kurňa, ona mě už nadužene. Golon už je tady. Kurňa! Maki, no! To si děláš... Maki! No. Maki? No. Zachráníš mi? No, kde seš? Kousek od toho exitu. Mám jeďko dávat do toho mrazáku. No, což hned tady vedle. No. Stačí tam podlézt. Mhm. Dobrý. Počkej, nevím, jestli ten golon utek. Nevím. Asi jo, ona ho nemá. Jdem. Jo, běží sem. Teda, ten golon, jo. Ne, ten beast. Dobře, už se selek. Dobrý, jsme venku. Pecka. Vyhrál. Jo. Konečně jsme vyhráli bez toho, aniž by to beast lívnul. Jo. A proto si dáme ještě jednu hru. Jinak víc je teďka tak zvláštní, že to napadlo. No. Že je vidět, že tu hru evidentně už asi na ní kašlou.
když tady máš furt vánoční lobby. Jo. Je vidět, pravda. Že prostě do té hry evidentně už asi žádný updaty přidávat nebudou, což je velká škoda. To je fakt, no. Ale půl roku už nejsou Vánoce, není zima. Svým způsobem, protože už máme léto, že jo? Víš co, možná si na Halloween uvědomí, že by tam mohli dát to starý halloweenský lobby. To si už nepamatuju. A taky ne. Takže smůla. Ale ležím do maky. A startuje nám poslední hra. A já to zase musím dojíst. Maky to tam furt žere. Tak sorry, ono to prostě trvá, než to sežvejkáš a spolkneš. No co. Takže uvidíme, co teďka budeme mít. No, airport bude. Jo, to jsme taky to hlasovali. Jo. Takže. Jdem na to. Dobrý. Už jsem se lekla, hele, počítač. Že já se divím, že ani jeden z nás nebyl po celou dobu. No já jsem ráda, tyjo. Já bych s tím... Golón. Sakra. Sakra. Takže myslím si, že tohle bude možná rychlá hra. Jo. Takže tak, jo, tamhle to už někdo zkazil. Já jako celou důvodečku tady hledám, jako jestli vůbec něco tady najdu. Ty vogo, já viděla bísta. Jo. Jo, je tamhle to. Na tamtý straně, proto jsem se teďka schovala za tohle. Ne, že bych se bezdůvodně lehala na podlahu. Maky se lehla. Hele, druhá ta zkazila. Jinak Maky, můžeš si tady udělat fotku, jestli chceš. Já už mám fotku, jo. Ale dobře, tak si udělám ještě jednu. Jak tady jsme my dva u toho. Přestaň, ať to není slyšet. Ty jsi debil. Dělej. Ale víš to, že má obě dvě. Aha. Běž tu, no. Já jdu nahoru, jo. Jo. Já, no, ty běž do tý, na tu pravo, já jdu tady pod tu dolů. Já už jí mám tuhle tu jednu. Ok. Musíme jí dostat. To dáme, já vám věřím. Jinak jsem našel další počítač pro info. Jo. A vím, že možná kde ona je? Další komp. Dole pod náma. Možná další komp bude... Jo, tady je. Mami. Bude u toho letadla, nebo v letadle. Aha. Já jdu... Beast. No, pozor, už jí nějaký fláknul. Já jdu do toho letadla, jo? Dobře. To uvidíme teď, jak to dopadne. Špatně. Mám počítač. Sakra, on jde za mnou, ale... Mám počítač. On jde sem, mami, Maky, pomoc. On tě má, jo. To je nějaký dobrý kluk. A to máte prvé sedmý level. On byl nějaký rychlejší, mě přijde. Tak si dal asi boost. No, i tak či tak. Oh! No proč já mám ty křídla? Byli vidět, co? Jo, počkej, já jsem se schovala. Já už jsem venku. Musíte být v této místnosti, kurňa. Já tady dělám ten počítač. Jsem vás mrtvej, no. No, vidím. To je velmi špatné tohle, jako, nechci nic říkat, jako, zatím už ty holky se nevšimnu. Jo, děkuji. Jdu pryč z této místnosti už. Radši. Jo. Já jdu za tou Vanesou. Tady nebyl počítač. Tyva, tady není počítač. Nebo, já nevím. Vaneso? Já jdu někam pryč. Já jdu úplně jako daleko od vás. Proč? No, protože chci mít klid na ten počítač a chci ho dodělat, že jo? Já jsem zachránil Vanesu, ale zase chytil tamtu, ježiš. No. Ale ty už nepomůžu. Ho. Už dělej počítač, už na něj kašle. Ne, on, já bych jí stejně nestihnul, to stejně nemá smysl. A ta Vanesa má taky minimum. Už je mrtvá. Ona to vážně podělala. Smůla. Kurňa. No už ho slyším. Už ho slyším, Maky. Jo, prošel okolo mě. Fakt? Jo, má tu Vanesu. Hej, aha, Vanesa je mrtvá, takže Maky už jsme my dva. Zabíš to, že já jsem přímo úplně hned vedle ní jako s tím počítačem. Jako vážně. Ne, jo, on se mě asi nevšim. Já ten počítač dodělám. Tak to jsi měla teda jako štěstí jak hovado, ale. Nenápadně.
S těma křídlama, ty vogo. Ne, oh, on se mi nevšim. Jako vážně? Já jdu zpátky do tam toho, do té místnosti, jak tam byl ten počítač. OK. Já teďko dělám počítač. Ty, on, já jsem normálně rychle zalezl do skříně a nevšimnul si mě. Jo, tady to nebylo, ono to bylo na tom. Já zírám. To máš celkem jako výhodu skrz to, že nemáš křídla. Asi vím, proč si je Maki dala pryč. Jo. Nejen, že to bylo kvůli obíčku. Chápu prostě, no. Je prostě Maki hned vidět. A jo. A do hajzlu. No, ne, Maki. Pomoc. Maki tady dělá všechno, už má druhý počítač, že jo. Pomoc, Maki, pomoc. A kde seš? Tady. A ty jsi nahoře nebo dole? Dole. Já už tě vidím. A, děkuji ti. A jdu nahoru. Cože? Ne, je to v pohodě to je. Jsem naživu. Dobře. Já jdu dělat ten počítač, víš? Ne, ne. Odpal ode mě. Jo, jdeš dodělat ten počítač? Jo. To vidím. Dobrý. Nebo takhle, slyším, ale mám další počítač. Jo, hele, ten ještě nikdo nezačal, takže mám největší práci, že ho udělat. Kurňa, jak mám utéct? No to nevím, utíkej. Já teďka bych si dala ten popcorn, dáme tomu. Ne, dohrajem to, pak se nažeru. Tak co, jak to zvládáš? Ale zatím je to v pohodě, jo. Jo, zatím utíkáš. Jako, je to v klidu, já jenom teďko... Dělej rychleji, no. Dobře. Hele, dodělávám ten počítač, jo, zase jsem mu utek. Dobře. Fakt už minimum a už jenom já jeden... jsem za polovinou teďka akorát. Je takhle, tak já půjdu hledat asi ten východ, jo? Jo. Víš, kde je ten východ venku? No, vím, ale já jsem daleko od něj, myslím. Já jsem na druhé straně. A nebo, když možná jsem vedle, nevím. Kurně, on za mnou běží. Maki? Ztrať se. Maki? Ztrať se. On tě už jako chytil? Ne. Dobrý, utek se mu. Uteč mu jako fakt uteč. Já už to budu mít. Já se mu zdrhnu. Ne, jsem vedle nich těch venku. Jdu je otvírat. Ne! Kurňa! Tak já otevřu ty dveře. Jo, otevři. Bože. No, jsou otevření, kde seš? Dole. To z tom, kde jsem byl předtím. Ty vole, ty jsi strašně daleko. To je fakt na pěst, jako. Proč? Pojď, to dáš, Maki. Zachráníš mě. A jdeme. To dáme. Věřím nám. To dáme. Ty vogo! Yes! Dobrý! To teda, úplně takový to ticho, víc, úplně napětí. Tak jo, časně úplně, ty kráso. OK, tohle byla fakt hustá hra, co si budem. Jo. A pro dnešek to bude konec, protože jsem taková úplně vynervovaná. O, dobře vid, dík. A my se lidi uvidíme u dalšího videjka, takže doufám, že se vám to líbilo, že fakt je to hustý. A takže se mějte krásně a čus. Čus.